otevřít vrata. Otevřeli jsme je teda trošku netradičním způsobem. A teď teda jdeme zmizet. Tak jsme se tady trošku zajančili a zaskákali. Neuvěřitelný. Ahoj lidi, jmenuji se Jarda, 43 a jsem youtuber. Vítám vás u dalšího dílu z Watch Dogu. A my jsme minule skončili, že jsme ukradli data. A teď se mám posunout v misi dál. A takže si teď nahrajeme, co se týče falešného zisku, další úkoly, kdy si máme promluvit s Jimem Siskou. My jsme mu vlastně předtím volali z toho auta, tak teď si jdeme k němu zajet. Podíváme se teda, kam máme jet, sledovat misi. Jo, koukám, že teda pojedeme rovnou tady po hlavní. A teď samozřejmě důležitá jedna věc, a to je prostě sehnat si nějaký dopravní prostředek. Tak jo. Tak podíváme se, co by se tady... A hele, zkusíme si tady toho terénáka. A rovnou si ho ukradneme. Tak, super. Hele, ukradli jsme auto a hraje nám k tomu teďkon taková docela temná hudba. 911, už se, už chlapík už volá, že mu ukradne auto. Ale vzhledem k tomu, že jsme jenom nějakých 200 metrů od Sisky, tak věřím tomu. Já vystoupím. Snad se nám to povedlo, protože policajti už lokalizovali auto. Neuvěřitelný. Tak jsme to stihli, aby nás nestíhali. Tak jo, tak si jdeme pokecat. Hey Ghoul, what's up? I managed to snatch some new dawn clothes for you. Gotta look the part, right? Nice, thanks man. No worries, give him hell. Yes? Hi, I'm Jason Lowell. Huh. I'm here for your audit. Okay, Jason Lowell. I hear you're the best. Come on in. Thank you for the hospitality. Please. All right, let's get started, huh? My sources tell me that you've been having some doubts about the church. I want you to tell me about that. Doubts? Well, doubts is a strong word. I'm not as inspired as I used to be. Jimmy, step up. Don't hide things from us. You're right. Okay, there are rumors about this place where they take church members who are having issues, and they don't come back for a really long time, if they come back at all. I've heard these rumors, and guess what? They're just rumors. But that's it? I'm not in trouble? For telling the truth? No. Thank you. I promise you will not regret this. Well, look, one last thing. I really need to get to the heart of this rumor, so do they say where this imaginary camp might be? I don't know. I hope I never find out. Well, does it have a name? The Red Room. They called it the Red Room. Oh, yeah, man. And one last thing, man. Like, your last five movies have been just disappointing as shit, so act better. Alright, keep your chin up. Peace! So nervous. I've never DM'd. Alright, I have a new lead on how we can burn New Dawn, but I'm missing a key piece. Jimmy Siska is afraid of something called the Red Room. Jimmy Siska in the Red Room. The Red Room seems to be some kind of rehab center where they send problematic church members. People who go there, sometimes they stay gone. If they're kidnapping people, this is potentially huge for us. This goes beyond my resources. Want me to reach out? Nah, I got this. Damn. Miranda speaking. Hi, it's me, Marcus. Marcus? Holloway? How did you get my number? Right, I forgot. I need something. It's about New Dawn.
Have you ever heard of the Red Room? Miranda? Texting you an address. Meet me there. I just need info. Tak OK, takže máme teďkon adresu, kam se máme dostat, musíme si to najít. Aha, tady. Tak to nás čeká teda pořádný kus cesty. Tak, každopádně my jsme teďkon teda si popovídali s tím Jimem Siskou, a teďkon vezmeme si teda tady ten terénák a popojedeme teda na místo setkání. Samozřejmě tam jak... Kam mám jet? Počkat, že by se mi ještě nenastavila navigace? Víc jsem jí dával? No, tak to dáme ještě jednou, jo, už to jede. Co se týče tí církve, teďko vlastně jak byl u tí zpovědi, tak to jsou takový docela... Já teda ne, že bych byl nějaký odpůrce církví, ale spíš jako by jsem odpůrce těch zpovědních tajemství, protože podle mýho názoru si prostě církve tu zpověď jenom vymysleli proto, aby ty církevní hovnostáři mě hovnostářili. To byl takový divný přeřek, církevní hovnostáři, no nic. No. Tak jsem se prostě holku řekl. Ty církevní hovnostáři jenom aby měli nějaký přehled o tom, co se v té jejich vesnici děje, takže samozřejmě já nevím, jak to ve skutečnosti teda tam probíhá nebo neprobíhá s tím zpovědním tajemstvím, ale no, jsme se trošku vybourali. Ale nějak se do toho asi prostě nebudu radši šťourat a nebudu v tom prostě nějak píchat. Tak jo, já zase bych vás tady nějakým způsobem úplně nezdržoval teďkon tím s tím přejezdem, tak já to asi teďkon tady nějakým způsobem střihnu a urychlím. Sice tady teďkon jsou nějaký lovci odměny, já se přiznám, já tady ty lovecký odměny jsem, jo, jsem skoro sejmul motorkář. Já jsem tady ty lovecký mise ještě nedělal, ty lovce odměn. Možná se na to třeba někdy vrhnu. Možná mi třeba i napište do komentářů, jestli by vás tyhle ty lovci odměn zajímaly, jestli by to bylo prostě pro vás, jestli byste tuhle tu nějakou misi chtěli vidět. Já se zatím samozřejmě držím jenom takový ty obecný roviny toho příběhu, kdy plním jenom ty základní mise a na ty vedlejší mise jsem se zatím ještě nedostal. Samozřejmě tolik času prostě člověk nemá. Jo, tak jsme to docela jako příjemně prokecali, protože koukám, že už jsem jenom 400 metrů od místa setkání. Tak nechtěl jsem to tady napálit napřímo. Tak asi teda v podstatě tady to teda možná zrychlovat už teda nebudu a hold prostě to tady nějakým způsobem s váma dokecám, než dojedu na to místo. No, tak. Koukám, že je dobře, že jsem si vzal terénáka, protože se dostáváme teďko do terénu. Tam jsem právě v těch popiskách hře četl, že zase je důležitý si vybírat správný auta na ten terén, že ve sportáku bych tady asi takhle prostě neřádil. Tak. Tamhle je místo setkání, tak si popojedeme, jak jen to půjde. O, to se zatroubili. Oho. Tak, a jsme tady. Tak jo, tak si jdeme pokecat. What kind of trouble you in? We're making trouble for the church. We who? Dead sec. I knew it. I have friends that would love to put dead sec behind bars. Like a good fight? Hey, so did you. Excuse me? Oh, I watched you go toe to toe with New Dawn back in the day, but hey, I get it. You a councilwoman now. No. You don't get to pull that I sold out crap on me. These assholes wreck lives on a weekly basis. They went public with videos of my surgeries. But here's the thing. I don't give a shit. I got nothing to hide. But you're right. I am a councilwoman now. My hands are tied. That's why you asked me to meet you here. You need my help. Looks like you need mine. Plus, I finish what I start. First of all, don't mistake New Dawn for a church. They are a criminal organization. I pulled the records on all the properties they own in the Bay Area. There's one that just doesn't check out. Over there. They have it marked as an educational center.
Doors are locked. Nobody answers. Security comes and goes. Does that sound like an education center to you? Nah, it sounds like a re-education center. I'll stick around. Go see what you can find. Thanks, Miranda. Marcus, did you meet with Miranda? I did. We think this is the place, but we don't know what kind of place this is. It's obvious they're hiding something, though. So, I'm gonna see if I can find a computer and snoop around. Tak, s Mirandou jsme pokecali, to znamená, teďkon nás v tuhle chvíli čeká se dostat tady do toho školicího střediska. A tady v podstatě máme teda nějaký věci na hacknutí. Tady můžeme sebrat dvě věci a mise je tamhle. Tak. Takže já to zkusím udělat tak, tentokrát zkusíme se prostřílet. Uvidíme. Tak, prvního máme dole. Naštěstí jako tady zase funguje docela dobře ta průhledná budova, nebo respektive ty průhledný. Že vlastně máme, jak to jako říct, sakra, ne průhledný, ale a už zase o mě ví, tak. Takže to, že vlastně potom vidíte ty červené siluety. Těch jednotlivých protivníků. Tak. Zatím se nám daří. Či díky těm siluetám v podstatě takhle dokážeme dobře odhadnout. Tak, tady máme dalšího. Jdeme se krýt. Tak, zatím to jde. Na mě kouká. Nedali jsme mu šanci. Tak. Tady máme data. Jimmy Siska. Tak, úkol splněn. Looks like you were right. No, Marcus. This is the place and they brought Jimmy Siska here. If I bust him out, think you can get him someplace safe? Count on it. I'll be ready. Tak, osvobodit Sisku, ale kde teďkon? Teď se nám tady... Teď... Aha, počkat, my tady můžeme tohle z toho můžeme hacknout. Jo, máme klíče přístupový. A teďkon teda kam se dostat? Aha, tamhle. Tamhle nahoru! Jo. To je docela dobrý, že tady sičáci, holomci, uličníci nás opustili. A mám pocit. No jo. Tak jsme se dostali k Siskovi. Jason. My name's not Jason and I'm not with Nudon. I don't belong here, man. You gotta get me out. Get moving, go. Okay. Super. Tak jsme osvobodili Sisku. Miranda, Jimmy Siska's headed your way. What about you? I'll get out on my own. Just make sure he's safe. I will. A já se musím dostat ven. Tak, jak to tu máme? Tam jsou ještě nějaké věci na sebrání. Možná, že bychom si mohli něco sebrat. Stay online,
for a description of the target. Over. Tak. Control, it's DedSec. Aha. V tu chvíli už tady po mně jdou, já nechci, aby po mně šli, víc jsem měl úkol splněný skoro. Je. Tak, kde jsou další? Hoši, nejsem z vás nadšený vůbec, takhle po mně nepalte. O, granát ne. No, já si myslím, že asi než abych tady sbíral prostě nějaký ptákoviny, tak asi nejlepší bude teďko začít zdrhat. Tak, ukradneme si auto. Otevřít vrata. Otevřeli jsme je teda trošku netradičním způsobem. A teď teda jdeme zmizet. Tak jsme se tady trošku zajančili a zaskákali. Neuvěřitelný. Koukám tady na ptákoviny a nesleduju hru. Tak. No, už jsem měl takovou hříšnou myšlenku, že bych ukradl to reklamní auto, ale... A tak už jsem zmizel. Tak, že bych ukradl to reklamní auto, ale s reklamním autem se opravdu jako těžko ujíždí. Tak, my jsme teda zmizeli, tak to bylo docela jednoduchý. Marcus, ještě Miranda. Thanks, Miranda. Hey, you did all the legwork. Here, he wants to talk to you. Marcus, if that's your name. I want to burn these bastards and I know where to start. I'll meet you outside the Temple of New Dawn. Man, you should file a police report. We just proved the church keeps prisoners. I've got footage. We'll release a video soon to let the world know. What else do we need? I can lead you to the heart of the religion. The holy relics. The original source. Now how am I gonna resist an offer like that? I'll see you there. Tak paráda, my jsme se teďkon teda vlastně zachránili Sisku a máme se dostat do nového úsvitu, to znamená, já jenom když se zase podívám na Noodle Map, úplně neuvěřitelný název, takže vlastně my se máme potom dostat semka na úkol vlastně toho falešného Sisku, takže tam se potom dostaneme teda v tom příštím díle, protože zase dneska už hrajeme díl jak čtvrt hodiny a já vás nechci unavovat zbytečně dlouhýma let's playema. Takže to, co nás bude čekat příště, to znamená tady koukám Rouhač se to jmenuje, tak na Rouhače se podíváme v tom dalším dílu. Proto v tu chvíli se s vámi tedy loučím, mějte se krásně a nazdar.